Co? No tak, zkuste to, no. Tak kam to bude? Do centra bych prosila. Dobře. Já vám to pak upřesním, až tam budem. Tam vás pouští, Tady je dneska provoz. No já koukám. A vy jste určitě šikovnej, vy si poradíte. Vládnem. Já o tom nepochybuju. A jezdíte dlouho? Jo, dlouho. To mám dneska štěstí na takového sympatiáka, že jo? No. Kam jdete takhle daleko? Jo, já mám pracovní pohovor. Akorát se z něj vracím právě, tak to jdu oslavit. Oslavy? No, myslím, že to dopadlo dobře, že práci získám, tak to jdu právě s kamarádkama oslavit do centra na nějaký drink. Tak vám gratuluju. No děkuju. Mám právě dobrou náladu, to fajn. A co vy, pane řidiči, měl jste dobrý lidi dneska? Já jsem měl hrozně málo práce. Málo. Já čekám na dobrou zakázku. Tak to jsem určitě já, ta dobrá zakázka, víte. Kolik vám je let? Ale vy na to jdete z hurta, víte, že gentleman se neptá. Máte moc dobře, mladě. Jo, děkuju. 28. Tak to je krásný věk ještě. No a kolik je vám? Ale už je přes 30. No jo, ale určitě maličko přes 30, vypadáte taky mladě. No spíš víc. Spíš víc? Tak to vypadáte moc dobře. Tak děkuju. A vy máte nějakou přítelkyni, jí to nevadí, že takhle jezdíte? Já mám manželku. Máte manželku dokonce. Ona je doma, tak pracuji jenom já, tak se moc nevidíme. Aha, takže vy pořád sedíte tady v autě. Pořád. Tak to jo. A jí to nevadí, že se znáte takhle z vyprávění jenom? A už si zvykla. Zvykla. Tak asi musíte nosit dobrý peníze domů, když si zvykla. No, tak taky něco přinesu, to víte, tady ten taxík je drahej, za ten komfort se tady platí. Aha. To já jsem vůbec nekoukala, tak... No, to my to máme drahý. Aha. No jo, tak to je manželka spokojená asi, že jo? Jo, a jízdu si užijete, nebojte. A nějaká složitá dopravní situace. Vy ji určitě zvládnete. Já o vás vůbec nepochybuju.